Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze hry Icarus. Pojďme na to. Pokud jste neviděli předchozí díl, tak odkaz nejmáte tady, kde jsme rozehráli a ukázali tuhle tu hru, o čem vlastně je. A já jsem od minule si jenom sebral věci a zapíchnul jsem tady vlka, což šlo překvapivě docela jednoduše. A tamhle koukám, že máme nějakého jaguára, který se na nás právě teďko řítí. Pojď, dostaneš klepanec do řízku, pojď sem, jau. Jau, I am broken. Já jsem taky broken. Já jsem prostě broken. On mě spapá, naše masíčko zase spapá. To je skvělý, úžasný začátek dnešního dílu. Ale o tom přežívání to je a postupně se budeme vylepšovat. Takže hnedka, jak se sem dostanu zpátky, se s váma uvidím. Já jsem tady koukal, že máme ještě jeden point k dispozici v našem tech tree. Takže nějaký tech tree, které můžou být. A tady je dokonce nějaký beam, nějaký slope. Tady máme nějaký armor, tady máme oxidizer a z toho můžeme z toho oxidu dělat oxygen, nice. A tady máme krejtu, luk tady máme a knife. Vzhledem k tomu, že když mi zabijeme nějakého potvoráka, tak se tam ukazuje ikonka nože, tak já bych možná koupil tohleto. A nežere nás tady něco? Vypadá to, že zatím ne. Pojďme se podívat ještě na talenty, který se nám taky jeden odemkl. Já nevím, jestli... tady se přepíná mezi solo a talenty, ale vypadá to, že v tom solo to máme zamčený a nula talentů. Takže pojďme se podívat, co za talenty tady máme. Tohle se mi hrozně připomíná ikonky z WoWka. To se mi hezky líbí. Tady máme resursy, explorace, hunting a cooking nebo farming. Zelený palec, jasně, filling meals. Ty brďo, já si nejsem úplně jistý. Tady si můžeme zvýšit staminu, tož by se možná mohlo hodit. Tady dostaneme víc masa. Tady je stamina regenerace při bouřkách. Movement speed, to by se možná hodilo, když budeme utíkat před nějakým nepřítelem. Tady je base health, to by možná šlo. Inventory weight capacity, tady možná bychom mohli unést více, to se taky bude hodit. Mining stone, foraging a felling trees, takže tady sbírání surovin. No já bych asi možná pro začátek investoval tady do tohohle z toho života, protože přeci jenom plus 10 maximum velce bude docela dost hodit. No a pojďme se přesunout tady zpátky k naší mrtvole, aby jsme mohli zase pokračovat. Já si udělám zase nějaký nový kopí a uděláme si ten nůž. Jinak co jsem koukal, tak se tady dají najít i tyhle ty kameny, což vypadá jako nějaký železo, nějaký iron. Takže ty bychom potom taky mohli zkusit nějaký vykopat, až budeme mít zpátky ten krumpáč. Já jsem umřel někde tady, takže to by snad nemusel být až takový problém. A jinak stalo se mi, že občas, když mě kousne ryba, tak že nám to dá taky poison. Takže nejenom pitím té vody, ale i od ryb prostě můžeme chytit nějaký svinstvo. Tak, dobře. Vzali jsme si tohleto všechno a máme v inventáři rozbitý tohleto. Dá se to nějak opravit? Repair. Nice. Takže i opravování tady je možnost. To se mi mega líbí. To je cool. A teď teda co uděláme? Mohli bychom zkusit udělat to ohniště. My ho totiž máme v inventáři. Co je G? To je to tě... Jo, to je ten tak. Dobře, tak toho ptáka tady teďko zatím asi s ním nic dělat nebudu, ale dobrý, homíti. Pojďme deploy. Já tady si dáme ohniště, já ho zkusím dát. No, tohle místo není úplně z nejbezpečnějších, si říkám. Ale pojďme ho teda zkusit dát třeba takhle sem. A dokonce ho můžeme sebrat. Tak já zkusím tady na něm něco přepéct. Můžeme přepéct něco ptáka třeba? Jo, počkat, já tím, že ho nesu, tak jsem pomalejší. Zajímavý. Kde je tady pečený pták? Asi ne, co? Asi nic. Já, no dobře. Masíčko tady nic, možná si to budeme muset odemknout tím talentem. A vypadá to v tom případě, že tady tohleto ohniště nám zatím k ničemu nebude. Dobrá, v pořádku. No, začíná se nám stmívat. Weather event incoming. Oh, showers? Jo, jasně, tak to by měl být jenom pršet, tak to není tak hrozný.
Já si teďko pod rouškou tmy zkusím vypravit někam na lov. Zkusíme někoho ulovit, protože přeci jenom větší level by se samozřejmě hodil. Mám takový ale nevalný pocit, že naše kořist nás uvidí mnohem dřív než my jí. A řekl bych, že to tak bude určitě. Pojďme se ale, víte co, já se tady porozhlídnu a až něco najdu, tak se sama uvidím. OK, váš přátelé, jde po mně Jaguar! Pojď sem! Dostaneš! Yes! Máme ho! Ulovili jsme Jaguara, vážní přátelé, a teď, nožejček. Krásný. Co to bylo? Kdo to říkal? Tak, čtyřka a F to skin. Tak, teďko si ní stáhneme kůži. Zaříznout, třeba ven. To brďo. A leather, fur, jasně, takže kůže, srst, kosti a masíčko. No tak nice, a zůstala tady normálně takhle kostra. Hustý. No tak jo, a já tady, ale jsem zase úplně ve tmě. Co je tohle? To tady něco bylo. No shelter. Krokodýl, ojoj. Ojejda. Tak, na toho krokodýla si asi ještě úplně netroufám. Přeci jenom tenhle ten Jaguar měl jenom level 69. Tak to asi šlo. Tamhle já, ale toho v téhle tmě asi těžko trefím. Že? Tím spíše, že odletěl. No, já bych to viděl tak, že se asi vrátím zpátky k našemu unikovému modulu. A pak se s váma uvidím. Ok, vážení přátelé, už pokročila noc a není taková obrovská tma, jako byla. Mimochodem, nádherný tady tohle, co? Já už jsem tady jeden cyklus proběhl a znovu mě zabil Jaguar. Každopádně, ještě předtím, tak jsem si vykraftil pár věcí. Vykraftil jsem si tady vrhací oštěpy a vrhací nože. Taky jsem se snažil sebrat nějaký tyčky na nový ohniště, protože to, co tady máme, nebo to, co jsme tady měli, nemůžu najít. Nevidím vůbec nic, leskne se mi to. Možná, že toho na videu uvidíte trošku víc než já, ale bohužel já nevidím absolutně vůbec nic. Tak pojďme tady u našeho modulu udělat ohniště, než nás tady zase překvapí nějaký nemilej tvor. A pojďme teda vykraftit ohniště. Tak, děkuju. Krásný. A opečíme si to maso, který jsme dostali z toho Jaguara, ještě než se zkazí. Tak zkusíme ho deploynout tady. Někam tady na shooter třeba. Tak, tam bylo vidět. Tak, a interact. No a activate. Requires fuel. Dřevo. Ježíš, ne! Počkej, ten je dřevo. Tak. Ježišmarja. Dobře, tak počkat. Něco mě jde sežrat. Dobrý, to byl jenom jelen. Tak, dřevo máme. A já bych potřeboval tohle dát sem. Activate. Ok, ono se nám to peče. To bylo hodně těsně, protože za chvilku by se nám to zkazilo. Takže nice. A chvilku to potrvá, než se nám to opeče, ale měli bychom mít i první jídlo. Ej. A mezi tím doufám, že se nám rozední, protože tahle noc trvá už poměrně docela dost dlouho. Získám nějaký XPčka, ale co tak koukám, tak s každou smrtí se nám vrátí zpátky na 2400 XPů. Hello. Co to je? Charcoal. Spoiled meat. Aha. Jedno maso se nám při pečení zkazilo. Ale z toho jsme udělali charcoal. Takže když máme zkažený maso, tak ho můžeme prostě spálit na nějaký uhlí. Což si myslím, že by možná mohlo potom se z něj kraftit třeba nějaká torčka. Což by bylo super, protože jo, wood torch. No, sulfur, aha. Ale tady je rak torch. Tam se nejspíš dostaneme, ale bude to chvilečku trvat. Tady je potom, jsou nějaký bone speary, to by se mohli potom udělat, lepší kopí. A nějaký lepší nůž a tak dále. Drying rack, na masíčko, hammer, nice, tak jo, začínáme se rozbíjat. Každopádně, jak jsem říkal, tak máme nějaký vrhací oštěpy. Možná bych mohl zkusil vrhnout, ale vůbec netuším, jak se to dělá. A bylo by hrozně super, kdybych aspoň něco viděl, takže já tady takhle zůstanu u ohýnku. Když se tak jako trošku ohřejeme, naštěstí.
ohřelouny. No a víte co? Já tady chvilku počkám, než se rozední, ať aspoň fakt něco vidíme a pak se s váma uvidím. Vážení přátelé, mně sem jde nějaký buvol. OK. Můžeme zkusit. Tak to jsme absolutně nedohodili nikam. Já ho sejmul. Let's go. Tady další. Aha, počkej, tak to mi mrzí. No, ne. Tak dobrý. Takže počkat, sejmuli jsme tady buffala. Nekutál. Dobrý. Hold to skin, tak výborně. Vykucháme. Já vím, že toho moc nevidíte, já toho taky moc nevidím. A ta noc fakt ubíhá velice, ale velice pomalu. Tenhle se nejde vykuchat, nebo co? Aha. No longer roaming. Proč nejde vykuchat? Čut. Ne? Ne? Asi ne. Dobře, tak jo, ale aspoň máme zase nějaký maso. Víte co, pojďme se zkusit najíst toho masa, co jsme si upekli. Tady máme pečený a obroč, ono je ještě docela v pohodě. Tak možná můžeme zkusit sníst tady nějaký bobulky, které se předtím kazily, takže nice. Tady máme nějaký lily, fibry a koukám, že máme doslova plný inventář. Tady sponže nám zabírají spoustu místa v inventáři. Tam je nějaký komodo, tady máme ten unikový modul. To znamená, že někde tady byl ten shooter. Jsem se úplně ztratil. Někde tady byl ten shooter. Tady s tím ohništěm. Dobře, tak pojďme si asi opéct tohle. Já tam zase hodím nějaký palivo. Tak, neočistě teoreticky můžeme tam možná hodit i ten charcoal? Nemůžeme. Dobře, a pojďme teda, který máme maso? Raw meat, tohleto. Takže dáme ho sem. Activate a už se nám to peče. Peče přepíká, výborně. Dobře, tak jo, budeme mít další pečený maso. Já bych potom chtěl ještě trošičku poskylit nějaký věci. Zatím to tady nechám se péct a měli byste si asi opravit tohleto. U tohleto klackovýho kopí je fakt velký problém s tou durabilitou. Protože fakt se to rozbíjí strašně rychle. Ale jakože mega rychle. Ale to házecí kopí překvapivě dalo fakt velký damage tam tomu buffalovi, takže nice. Tak, co pak tady máme? Můžeme si vzít tady pečený maso. Díky. Můžeme dát takhle sem? Jo, můžem. A já si vezmu zpátky to dřevo, aby se nám z něj neudělal charcoal. Tak, skvělý flatbread, tady dokonce můžeme nějaký chlebíky péct. Dobrý, tak to nás čeká do příště. Ty brďo, ale já nechci tady druhý díl strávit ve tmě. Ale vypadá to, že jo? Jo, počkat. Koukám, že tady když dáme tohle z toho maso, tak si ho můžeme taky opéct. Tak počkat, tak to ještě taky uděláme, protože tři masa bych tady nerad nechal zkazit. Ok, cool. No a tamhle někdo něco nějak chodí. Jaguar, ojej. Jau, bij ho. Až jednou porazíme jaguára, vážní přátelé, tak budeme hodně oslavovat. OK, vážní přátelé, máme tady další den, další život, další smrt, ale, pojďme zkusit tentokrát trošičku chytřej na to. Tady máme jaguára. Pojď. Nemůže do vody, že ne? On může do vody. Body! Yes! Máme ho! OK, zabili jsme jaguára. OK, cool, ale on zmizel někde v hlubinách. Dobře, ve vodě to není až tak zlý. Tamhle koukám, že máme nějakýho buffala, předpokládám. Tak. Hop! 419, OK. What? No ale no tak, ne. Já tady prostě nepřežiju. Ani chvilku. Jsem tady zpátky, vezmeme si naše věci a čistě teoreticky
Můžeme harvestnout tohle z toho buffala. Nice. OK. Cool. Tak naštěstí tady zůstaly ty věci. Já se podívám ještě tady dolů, jestli náhodou to prostě nikde nenajdeme. Toho jaguára, co jsme sem poslali. Tady je. OK. A s nožem ho můžeme skinnout. Kuchenzí kuch? No. Halo, tak, take call. Výborně, tak jo. Tak i když nás tady ohlodávají ryby, tak aspoň něco jsme získali. Cool, dobrý. Já bych potřeboval sebrat dostatek expů na to, abych tady v těch, který si zase odemkl něco. My tady máme level 1 a 6015, takže já předpokládám, že budu muset request level 5? Ježišmarja, level 5. No já bych potřeboval aspoň tuhle tu torčku a nějaký další věci. Takže čeká nás další lovení. Dobře. Ale hele. Co to je? Jaguar 62. Hop. 410. Au. Dobře. OK. Yes. Máme to. Dobrý. Tak pojď. Fiken. Začíná nám to jít, vážní přátelé. Začíná nám to jít. Tak. Já si asi jako první věc opravím tohleto, aby se nám to zase nerozbilo v boji. Co? Kdo? Nic? Nikdo? Támhle nějaký buffalo. To bychom mohli taky sejmout. Těch tří... Máme teďko trošku víc, ale žádný available point, bohužel. Tak vypadá to, že budeme muset ulovit ještě více věcí. Pojďme si vycraftit ještě nějaký tyhle ty javeliny. Budeme na to potřebovat tyčky, tak v tom případě... Tady z toho dostáváme jenom fiber. Tady z těch keříků, když si vezmu sekirku, tak máme i nějaký tyčky a docela dost, takže pojďme posekat. A jejejejej, tamhle nás něco zase vidí. Tak, crafting, toto, tak, zase dvoje dáme do craftingu. Ty spíry házecí jsou docela funkční. Máme 7000 z 8610. Nice. OK, něco málo tady pokusíme, posekáme. Já bych opravdu nerad se propadl zase úplně zpátky na 2400, protože to je pokaždý, když umřu. A vzhledem k tomu, že tady hraju sám a ne v multiplayeru, tak pokaždý musím prostě přejít na ten začátek pomyslnej. Co je tamhle to? To je nějaký krokodýl. A nebo komodo. Pojďte sem. 76 komodo. Dobře. Pojďme ho sejmout. Tak to bylo těsně vedle. Tak teď. Ale no tak. Bum. Sotři, OK. Ojejda, už jde po mně. On je docela rychlej. On je docela rychlej. OK. Hop. No ale no tak. No. Zdráve. Před ním. Dělej, dobrý. Level up. Už jsem se bál. Tak, teďko. Rychle ho tady skinneme. Tak. No a budeme utíkat zpátky domů, aby jsme si trošku nalevlili. Tak, bobulky nějaký. Tak, a když říkám domů, myslím tím tady, protože domov ještě nemáme ani zdaleka. Bum! Sakra. Dobře, nevadí, někdy příště. Tak jo, máme každopádně další pointy. Takže pojďme si odemknout, co potřebujeme. Torčku. Předpokládám, že bychom asi měli chtít torčku. Bandáž nebo luk. Já si zatím zůstanu u těch kopí, to by mohlo být v pohodě. Tohle to dělá co? Projectile damage? Tak nevím. A nebo bedroll bychom mohli taky odemknout, což by nám umožnilo se vyspat, což vlastně bychom možná mohli chtít, že? Já si odemknu postel. A jo, počkat, my máme 3 pointy. Aha, tak si odemkneme ještě tohleto. A wood hammer. A tohleto dělá struktury, takže to chci taky. A čistě teoreticky, teď bychom možná mohli stavět nějaký struktury. Já si tady ještě... jasně. Vylepším počet životů, protože to je pro nás teď docela akurátní. Tak a solo se nám tady ještě odemklo něco. Increased base health. OK. Dobře, takže možná tím, že hrajeme solo, tak se nám tady ještě připočítávají nějaký další talenty. A to je cool. To je cool, vážení přátelé. No tak jo, takže jsme level 2 a pojďme teda zkusit vzít to kladivo.
respektive se má předudělat, dokud je světlo a tak dále. Pojďme si udělat kladivo. Tak, no a s kladivem budu hádat, doufat, že budeme moci stavět nějaký struktury. Select upgrade type. Erko, počkat, už ho vidím. Já tě vidím, level kolik? A jde. Level too damn much. Au. Jak mě zabil prostě na jednu ránu? Dvě kopí v sobě. A ani neměl takový level. Tyhle jsi jaguáři, já vám povídám, vážení přátelé, zase 69. level. To je normálně číslo, co mě bude pronásledovat až do smrti. A to se stalo. No dobře no, tak já se jdu vrátit a doufám, že mi to neslaze pod level 2. Uvidíme. Tak jo, jsem tady zpátky. Zas a znovu, vážení přátelé. Pojďme pozbírat ten šutrák a pojďme teda zkusit něco postavit, protože to by nám možná mohlo v něčem pomoct. Tak, sedmička, Erko a postavíme si glass, wood, aluminium, thatch, concrete, stone. Dobře, wood, ale repair upgrade. Počkat, ale to se přepíná jenom nějaký úrovně materiálů. Otázka je, jak se... Ježišmarja, já tady celou dobu se utáhnu ptáka, jak... Ježišmarja. Hoj, pryč s tebou. Drop. Ježišmarja. Aha, no dobrý, hezký. Tak, to tady vykucháme. Já celou dobu táhnu sebou, já se nedivím, že mě tady pronásledují a že mě tak často zabíjeli. Že tady v jedné ruce držím ptáka. No nic, každopádně. Jak se teda postaví nějaká bejska? Já opravdu netuším. Opravdu netuším, máme kladivo, máme... drop item, no nic, tak počkat. Sedmička, woodhammer, repair. Na dřevo, ne? Co kdyby jsme... Já opravdu vůbec netuším, jak se něco staví. Mimochodem, zůstal nám ten level 2, to je dobrý. A můžeme teda v tom nějakým způsobem pokračovat v tom získávání XPček. Ale když umřeme, tak to vždycky spadne na ten na začátek toho levelu, co máte. Předpokládám, že to tak je. Dobře, já se jdu podívat do nastavení, jestli tam není klávesa, nastavení nebo něco takového, hned jsem to. OK, nepřišel jsem na to, ale máme tady jelena. Nop. 109, let's go. Já ho trefil po druhý! Up! Já ho trefil po třetí! Prodáno! Sakra. Pojď sem! To ulovíme. 101, let's go. Trošku nám zdrhá. Když za chvilku dojde stamina, up! Nice! Ulovili jsme obřího jelena. Krásný, což se nám bude mimochodem hodit mega, protože budeme potřebovat jejich srst na postel. Takže mega cool. A teď rychle odsud, než na nás zaútočí nějaký tady cimprdlík. Zdrháme. OK. Jde po nás. 65, to zvládneme. Já se do něj prostě netrefím, do tohle z toho cimprádelníka. Tak, stovka, OK. On je rychlej, ono se to nezdá. 410, OK. Do hlavy. Hop. Yes. OK, tak pojďme opravit nůž. Tak, pojďme vykuchat. Ty prdě vážení přátelé. Máme 12 000 expů. Pomalu se blížíme k třetímu levelu. Ale nerad bych umřel v tom procesu. Dobře, tak jo, každopádně. Já si asi nechám poradit od vás, jak se staví nějaké budovy a necháme to tady. Během dneška jsme přežili noc první, což je cool, a zároveň jsme se tak nějak naučili trošku lovit. No, byli jsme taky hodně lovení, ale to důležité je, že vás lovisko, chápete? Každopádně. Děkuji, že jste sledovali tenhle ten díl. Doufám, že se vám líbil. Pokud víte, jak se staví sen, tak mi poraďte. No a uvidíme se u nějakého z dalších dílů, pak než o ní budete mít zájem. Takže dejte mi vidět v komentářích a třeba taky lajkama. Já se s vámi loučím, mějte se, čau.